Привет, друзья! С вами канал Мороз Лайф. В сегодняшнем видео будем говорить о важной теме, которая коснется всех абсолютно в будущем, будь то за границей вы будете, будь то дома. Пенсии. Пенсия в Чехии конкретно нас интересует, пенсия для иностранцев, имеем ли мы право, кто имеет, кто не имеет. Собрал очень много информации, и мы сегодня сделаем интервью с чехом. Так что первая информация будет у нас на чешском языке, поэтому строго не судите за мой чешский, я только учусь. Очень много информации от самого чеха, пана Збиника, который нам с радостью решил помочь, рассказать всю информацию о чешской пенсии, кто имеет право, может получать, сколько и как можно еще дополнительно насобирать до своей пенсии денежек. Об этом всем мы узнаем прямо сейчас. Поэтому не переключайтесь, мы начинаем. Добрый день, пане Збиник. Добрый день, Егоре. Мам Николик Атазик про вас о дуході в Чеській Републіці займато про цизинцу. Так то мам первні отазку, як зіскати духот в Чеській Республіці про цизинця. Так, чеський духовий систем є úplně стійний про Чехи і про цизинця. А духот зіска ten, хто сплнить дві základні подмінки. První подмінкою є odpracovat 35 let в Чеській Републіці. A druhou podmínkou je dosáhnout 65 let. Pokud někdo tyto dvě podmínky splní, automaticky získá důchod úplně ve stejné výši a za stejných podmínek jako Čech. U cizinců bývá někdo ani nedosáhnout 65 let, ale odpracovat 35 let v Česku. To se dá u zemí, které mají smlouvu s Českou republikou, tam se může započítat těch 35 let jako součet práce v České republice a práce v zahraničí. Momentálně jsou to 4 země, u kterých se dá uznat ta práce v zahraničí. Je to Ukrajina, Bělorusko, Moldavsko a Rusko. Jako příklad, někdo odpracuje na Ukrajině 15 let a v České republice 20 let, dohromady 35 let, tím pádem splnil minimum pro to, aby mu byl uznán důchod v České republice. Jo, to chápu. A mám taky dotaz, jaké podmínky pro uznání důchodu, kde je jich můžu zjistit? Myslíte organizaci, která to spravuje? Ano, ano. V České republice je organizace, která se jmenuje Česká správa sociálního zabezpečení. Je to státní organizace, která spadá pod Ministerstvo práce a sociálních věcí. A tato organizace řeší obě strany penzí. A to jak příjem peněz od lidí, kteří pracují a platí sociální pojištění, tak zároveň vyplácí peníze důchodcům. Takže všechny informace a všechny data o tom, kdo kdy zaplatil, kolik ze sociálního pojištění, eviduje Česká správa sociálního zabezpečení a zároveň tato organizace všem důchodcům ty peníze vyplácí. Jo, super, děkuji. Tak to můžu požádat nějaký lístek nebo udělat to online, nebo poslat dopis? Tak, pokud já platím si se sociální pojištění je, státní část sociálního pojištění je povinná pro každého, kdo pracuje, to znamená, pokud člověk legálně pracuje, to znamená buď jako zaměstnanec, nebo podnikatel, OSVČ, živnostník, musí platit sociální pojištění každý měsíc. Pokud je člověk zaměstnanec, má pracovní smlouvu, tak platí za něho zaměstnavatel. Člověk se o to nemusí vůbec starat a zaměstnavatel jemu pošle výplatu a sociální pojištění pošle na Českou správu sociálního zabezpečení. Tento sice je povinný, ale Česká správa sociálního zabezpečení neposílá každý měsíc nebo každý rok žádné informace o tom, jak kdo platí. Ona to pouze eviduje. Pokud kdokoliv má zájem na tom získat tuto informaci, musí sám zažádat. Ta žádost je zdarma, je velice jednoduchá. Vyplňuje se pouze jméno, příjmení a rodné číslo. Musí člověk mít rodné číslo, bez toho to nejde. A pak už jenom napíše adresu, kam to pošle. Ta adresa je Česká správa sociálního zabezpečení Praha a Česká a ta organizace má 90 dnů na to, aby to vyřešila a pošle zpátky odpověď, dostanete dopis, ve kterém budou dvě základní informace. Za prvé,
kolik roku máte odpracováno v České republice, kolik roků, měsíců a dnů, to je důležité, aby se započtělo těch 35 let, a kolik peněz, který rok váš zaměstnavatel tam zaplatil. Tuto žádost, odkaz je na České správě sociálního zabezpečení a je možno ji poslat třemi způsoby. Dvě jsou elektronické a jedna je papírová. Elektronická je buď přes datovou schránku, musíte mít datovou schránku zřízenou, to je elektronický systém, který umožňuje občanům a firmám komunikovat se státem bezpečně a je tam garantovaná identita toho odesilatele, stát ví, s kým komunikuje. Nebo můžu to poslat e-mailem, ale v tom případě potřebuji digitální podpis. A ten opět musí být autorizován nějakou autoritou, člověk musí si to zaregistrovat a za to se už platí 300-400 korun ročně za ten digitální podpis a můžete to potom poslat a opět vám přijde zpátky e-mail, až vyřídí s tím výpisem. A nebo třetí úplně obyčejná, vytisknu, podepíšu, pošlu poštou a do 90 dnů mi přijde odpověď a tam budu mít ten svůj výpis ze svého sociálního pojištění. Jo, děkuji. Dobrá odpověď na tu otázku. Dobře, jak to udělám? Já to musím chránit ty doklady, ty papíry, jak přijdou od тої якось сполечності, аби то мог підтвердити později, коли ж ніякі там буду мати проблеми, jo? В подстаті Česká správa sociálního забезпечення вам ніч не пошле. Pokud si to vyžádáte, tak potom byste si měl zkontrolovat, jestli souhlasí vaše odpracovaná doba s tím, co oni vám napíšou. Pokud by tam byl nějaký problém, pravděpodobně nějakého administrativního rázu, tak potom vy můžete jít to reklamovat, můžete je navštívit, vzít si doklady, vzít si pracovní smlouvu, vzít si výplatní lístky. Mimochodem tyto dokumenty já doporučuji archivovat a nevyhazovat. V podstatě všechny pracovní smlouvy a výplatní lístky si schovávejte, nikdy nevíte, kdy budete potřebovat. A kdyby tam byl nějaký rozpor mezi tím výpisem, co vám pošle, a mezi tím, co si myslíte, že máte odpracováno, tak je třeba je navštívit a říct, podívejte se, já mám, tady jsem pracoval, tady mám výplatní pásky a nemám to započítané. A oni vyvolají nějaké reklamační řízení a budou se snažit to spravit. Pravděpodobně budou komunikovat s vaším zaměstnavatelem. Tak a ještě mám taky dotaz. Kdy se pro cizince začíná počítat důchodová zkušenost v České republice? Já tak rozumím, že všichni lidé, kteří platí sociální zabezpečení, to už začínají. Ale je такий міф про цизинцю, будемо доставати ту скушеність, коли ж будемо мати тривалий побут. То є правда, небо не? Я си мислю, що не. В подстаті, кдоколі, хто легально працює а достава легальні мзду, так є повинен се тогото соціального поїщення зучаснити, а тим падем замиснаватель уж то посіла. І když tady někdo на 3 місяці, так і за ті 3 місяці, би кожний місяць там мав мати послано пенізе, a to právě doporučuji tím výpisem zkontrolovat. Takže není tam ohraničena nějaká doba nebo trvalý pobyt a podobně, nebo občanství. Kdo pracuje, platí a měl by to mít započítáno. Kdo pracuje legálně, jenom legálně samozřejmě. Jo, jo, jasně. A tak to vypadá zajímavé, že ti lidi, kteří jezdí tady, jako na, máme krátké dobu vízum, mají taky 3 měsíce odpracované v České republice, taky můžou získat důchod později, když budou pracovat legálně, jako na dlouhodobu vízum, trvalý pobyt a tak dál, nebo ne? Ano, ano, ve skutečnosti ten nárok na důchod je 35 let, ale on se počítá na jednotlivé dny. Takže vlastně 3 měsíce je 90 dnů, záleží, jaké to jsou měsíce, takže oni to vždycky přepočítají na dny. Někdy můžete začít pracovat v polovině měsíce, skončit 10. takže to není nějaký ucelený měsíc nebo ucelený rok, ale každý odpracovaný den je vlastně vám započítán. Takže i když jste v České republice před 10 lety pracovali 3 měsíce, před 5 lety rok a teď pracujete, tak všechno by se vám mělo nasčítat. A všechno byste měli vidět v tom výpisu. No to jasně, to už můžeme zjistit v tom výpisu, když budeme udělovat tu žádost. Ano. Další dotaz. Jaké dokumenty jsou potřebné v uznání odpracovaných hodin v zahranici? Týká to Ukrajinu, Rusko, Bělorusko a Moldovu. Tak. U těchto 4 zemí v okamžiku, kdy dostanete 65 let a začnete si a podáte si žádost o důchod, mimochodem žádost o důchod
se podává rok předtím, než tam chcete jít, protože to je dlouhý proces. Takže když máte 64 let a chcete jít do důchodu v 65 letech, u 64 byste si měli podat žádost. A vy, pokud tam uvedete, že jste pracovali nějakou dobu v jedné z těch 4 zemí, které mají uzavřenou smlouvu, tak Česká správa sociálního zabezpečení se sama zeptá ministerstev v Ukrajině, Bělorusku, Rusku nebo v Moldavsku, kolik roků a kolik peněz tam vlastně máte odpracováno a jaký máte nárok na důchod. A přičte to k vašemu českému důchodu. Toto by už měla zařídit ta Česká správa a to právě řeší ta mezinárodní smlouva. Takže pokud máte 65 let, o rok dříve zajdete na Českou správu sociálního zabezpečení a řeknete, chci si požádat o důchod, vyplníte nějaký formulář a řeknete, nějaké roky jsem pracoval na Ukrajině a oni začnou s ukrajinskou stranou řešit, jestli je to pravda, kolik je tam odpracovaných let a jaký je nárok, aby vám to mohli potom proporcionálně připočítat k tomu českému důchodu. Jestli už, a zjistí, jestli splňujete 35 let. Těch 35 let není konkrétní číslo, ale je to minimum. Můžete pracovat 38 let, 39 a zároveň do důchodu nemusíte 65. Pokud máte dobrou práci a baví vás to a jste zdraví, můžete pracovat do 68, do 70, jak chcete. Když budete pracovat déle a budete mít vyšší plat, budete mít i vyšší důchod. Když máte zdraví, tak tam můžete pracovat, kolik chcete. Jo? Přesně tak. A chtěl ještě zeptat, kam musí jít člověk požádat o tom důchodě? Kde to je to ministerstvo? To je v každém městě nebo to jenom v velkých městech? Česká správa sociálního zabezpečení má pobočku v každém okresním městě. Najdete si na webu České správy vaše okresní město, tam bude adresa, podíváte se na úřední hodiny, nevím, jestli se tam objednává, asi ano, zavoláte si tam nebo si objednáte a potom tam přijdete a oni vám řeknou, je dobré třeba, není problém tam zajít jenom pro informace, třeba 2 roky před důchodem zajít, zeptat se, co budu potřebovat za rok, to nevidím jako problém. A je to v každém okresním městě. Okresních měst je 70, myslím, v České republice, přibližně. Tak a ještě chtěl taky udělat dotaz. Teď v Česku střední důchod kolem 15 tisíc. Ano. A jaký je minimální důchod dnes pro Čecha, který pracoval celý život? No tak průměrně. Důchodový systém v Česku má 2 takové parametry, o kterých se politici pořád přou vpravo a vlevo. A je to solidarita, to znamená, aby i ti, co vydělávali celý život strašně málo, aby mohli přežít, a zároveň zásluhovost pro ty, kteří vydělávali hodně, aby se to nějak odrazilo v tom důchodu. A je strašně těžké najít nějaký rozumný kompromis. Dneska, pokud pracujete celý život a pobíráte průměrnou mzdu, která je dneska 35 tisíc korun hrubého, potom dostanete důchod, který odpovídá těm 15 tisícům dnes. Pokud máte ty důchody nižší, tak i ten důchod se může trošku snížit. Můžu ukázat takový obrázek. Tady je informace o výše penzí v České republice v roce 2019. Data z roku 2020 ještě nebyla zveřejněna, přece jenom je ještě leden, tak to ještě bude chvilku trvat. Nicméně, je tady krásně vidět, že největší část lidí má důchody kolem 15 tisíc, od 13 do nějakých 16 tisíc. A to jsou lidé, kteří zjevně celý život dobře pracovali, neměli tam nějaké mezery, že by třeba byli nezaměstnaní a podobně, a odpracovali se 35 let. A výrazně menší skupina lidí má ty důchody menší. To bude pravděpodobně tím, že oni tam budou mít doby, kdy neměli nějaké velké příjmy, a nebo tam měli nějaké mezery, třeba byli nezaměstnaní, tam se počítá třeba rok v nezaměstnosti, vám započítají, ale máte nulové příjmy. Takže tam ty důchody jdou kolem 10, ale pod 10 tisíc to je jenom minimum lidí, kteří mají méně než 10 tisíc korun důchod. Těch 12 to jde nahoru a nejvíce má těch 13 až 16 tisíc dneska. Slyšel jsem, že je OSVČ. Jako, jaký je rozdíl, jaký jsou rozdíly mezi zaměstnancemi a OSVČ? OSVČ, to je taková zkratka, taková hrozná zkratka, osoba samostatně výdělečně činná. Česky se říká živnostník, anglicky small business. Je to člověk, který není zaměstnanec, ale sám provozuje nějaký svůj business. Může podnikat ve službách,
může být řidič taxíku a podobně. Člověk není v zaměstnaneckém poměru, člověk nemá žádného zaměstnavatele, sám si schání práci, sám řeší své účetnictví, sám platí daně, sám platí sociální a zdravotní pojištění. Takže všechno je to na něm. Rozdíl mezi zaměstnancem a OSVČ je obrovský. Zaměstnanec má všechno zařízeno. Zaměstnavatel zařídí práci, řekne mu, co má dělat, pošle mu výplatu, zaplatí za něho sociální a zdravotní pojištění a hotovo. OSVČ si všechno musí zařídit sám. Musí si najít práci, domluvit, udělat, vyfakturovat, zaplatit všechny daně. Z pohledu důchodového pojištění je mezi zaměstnanci a OSVČ velký rozdíl. Zaměstnanec má ve pracovní smlouvě hrubou mzdu uvedenou. To je číslo, ze které se počítá sociální pojištění, kolik odvede. Toto je dost důležité vědět, protože z hrubé mzdy zaměstnanec přímo platí 6,5% na sociální pojištění, ale pozor, k tomu ještě zaměstnavatel sám platí dalších 24,8% sociálního pojištění. Takže zaměstnanec ve skutečnosti ze své hrubé mzdy odvede na sociální pojištění 6,5 plus 24,8%, to je více než 30%. To je zhruba třetina hrubé mzdy jde na sociální pojištění, i když jenom 6,5% platí z hrubé mzdy a těch 24,8% nevidí. Dejme si příklad, aby se to dobře počítalo. Pokud zaměstnanec má hrubou mzdu 30 000 korun, potom každý měsíc na sociální pojištění odvede 10 000 korun. To je hodně. Naopak OSVČ, tam se to řeší jinak. Tam stát řekl, ty se staráš sám, ty neseš velké riziko, ty musíš hodně pracovat a všechno si řešit, tak my ti umožníme nízké daně a nízké sociální pojištění. Nedá se to úplně srovnat, ale pokud bychom jenom velice hypoteticky porovnali ty dva, tak pokud zaměstnanec a OSVČ mají přibližně stejné příjmy, hrubé příjmy, to znamená zaměstnanec hrubý příjem podle pracovní smlouvy a OSVČ hrubý zisk, znamená příjmy minus výdaje, potom zaměstnanec odvede dvakrát tolik na sociálním pojištění než OSVČ. OSVČ platí velice málo, což na první pohled je dobře, protože mu zůstane více peněz čistého, ale pokud jde o důchody, tak OSVČ budou mít velmi malé důchody. Pokud dneska řekneme, že zaměstnanec vydělává 35 000 hrubého měsíčně, jde do důchodu, dostane 15 000 korun důchodu, tak OSVČ, který má hrubý příjem 35 000 korun, platí si velmi malé sociální pojištění, tak může mít důchod 6-7 tisíc. A to je všechno. Takže je to vždycky něco za něco. OSVČ a zaměstnanec, to jsou úplně jiné světy, úplně jiný přístup, úplně jiné výsledky a úplně jiný důchod. To už každý musí rozmyslet, čím jemu to dělat, nebo zaměstnancem být, nebo být OSVČ. Přesně tak. Někdo je prostě podnikatel, nechce mít šéfa, nechce chodit do práce od do, chce si to řešit sám, umí komunikovat, dokáže se sehnat práci, vydělá hodně peněz, může být. Ale jsou lidé, kteří prostě to nezvládají nebo nechtějí, a tak jsou zaměstnanci. Пане Зміник, а мам ще такий дотаз. Можемо теть почитати мій доход, де ж буду працювати, а зустану тоді в Чеську, колік можу доставати доход тоді в Чеській Республіці? Уплне чесно то не можемо udělat, але можемо орієнтаційно указати, як це то зруба почита, аби кожен мав представу, як то асі буде. Можемо то спробувати? Я назвіню свою образовку, а ви мені řeknete ваші дата. Tak, můžeme začít? Ano. Výborně, takže. Takže na Ukrajině začneme průměrným důchodem. Průměrný důchod Ukrajina to bude kolem 2000. 2000 hřiven, na koruny přepočítáme 0,76. 1520 korun. Může to být? No, asi může. Dobře. Česká republika, průměrný důchod je 15 000 korun.
Takže to sformátujeme rychle. Tak. Druhý klíčový parametr jsou odpracovaná léta. Tak, kolik máte odpracovaných let na Ukrajině? 12. Výborně. Tak, a teď musíme dopočítat, kolik let budete pracovat v Česku, až vám bude 65? 33. Na Ukrajině pravděpodobně bude stejný počet povinných let do odchodu do důchodu, 35. V okamžiku, kdy dostanete 65 let, požádáte Českou správu sociálního zabezpečení o výpočet důchodu a řeknete, že 12 let jste pracoval na Ukrajině. Oni s ukrajinskou stranou se spojí a ukrajinská strana jim řekne, že váš nárok je 12 z 35 krát 1520. Takže z Ukrajiny vám bude každý měsíc chodit 521 korun. A teď dopočítáme důchod České republiky, což by mělo být, protože vy jste odpracoval hodně let, 14 043. Vy už vlastně budete strašně blízko těm 35 rokům. Takže když to dáme dohromady, takže to vyjde, že váš důchod by měl být 14 664. Samozřejmě za předpokladu, že dosáhnete toho průměrného důchodu a že opravdu těch 33 let odpracujete. Nejsou to přesná čísla, je to jenom ukázka, že je to poměrný důchod, část z Ukrajiny, 12, 35 a 33, 35 je taky poměrný důchod. Takže pouze idea, jak se to počítá. Přesné částky vám nikdo nedokáže říct, protože vy ještě nevíte, jak, kolik budete platit v budoucích letech. A ani nevíte přesně na Ukrajině, jestli máte nárok na 1520 nebo na 1450 nebo kolik. Takže tyto částky nejsou úplně přesné. Jo, tak to super, děkuji. No tak to mám, myslím, že tak dobrý peníze, nebo ne? No, tak na to pozor. To si myslím, že je strašně zavadějící. 15 000 důchod čistého. Je to hodně nebo je to málo? Vezmeme si dvě základní situace. První situace jsou dva důchodci. Děduška i bábuška. Každý má 15 000, dohromady 30 000 za měsíc. Fajn, jaké mají náklady? 10 000 nájem, 3 000 komunálka, jídlo 6 000, boty, oblečení 2 000. Jsme někde přes 20 000, už jsou stáří, nějaké léky si budou kupovat, řekněme 2 000 dohromady, takže by mohli mít měsíční náklady u skromného života nějakých 25 000. Mají 30 000, fajn, 5 000 rezerva. To se dá. Pokud mají auto, už je to problém. To už by jim nemuselo vyjít. Ale pokud se stane, že člověk už zůstane sám, jeden, a má 15 000, zaplatí 10 000 byt, 3 000 služby a zůstanou mu 2 000 na jídlo. To už není dobré. To už není dobré, protože to už člověk se dostane v podstatě do chudoby a nebude se mu dobře žít. Takže 15 000 já bych považoval pouze za nějaký úplný základ k tomu, aby člověk v důchodu mohl žít, ale bude se muset starat sám ještě navíc k tomu. Jo. A ty možnosti tady jsou, záleží na každém, co chce, může si šetřit ze své čisté mzdy, každý měsíc něco šetřit, může investovat, kupovat akcie, státní dluhopisy, kryptoměny, možná, pokud se nebojí, může kupovat umělecká díla, obrazy, poštovní známky, může kupovat zlato, cokoliv, může si ty peníze někam ukládat, může si taky koupit nemovitost, nějaký byt a pokud ji dokáže přes hypotéku splatit do důchodu, už nebude platit 10 000 nájemné každý měsíc. Takže si pomůže. Takže těch možností je strašně hodně a je zodpovědností každého, aby si vybral, jestli bude a nebo nebude si spořit a jakým způsobem. Pokud se rozhodne pro spoření, tak existuje tady možnost, která se jmenuje doplňkové penzijní připojištění se státní podporou. To znamená, že stát dal licenci 8 penzijním fondům, které můžou toto penzijní připojištění provozovat. A znamená to, že když já uzavřu s těmito soukromými penzijními společnostmi smlouvu a každý měsíc tam budu posílat nějaké své peníze, tak stát mi k tomu bude přispívat.
Začíná to na 300 Kč měsíčně. Podívám se do tabulky, vychází to 90 Kč přispěje stát, takže já tam dám 300, stát mi přispěje 90 každý měsíc. Pokud můžu platit víc, nejvyšší je 1000 Kč měsíčně, pokud já dám 1000 Kč, stát mi přispěje 230 Kč. Takže je to, už je to jakési zhodnocení mých úspor. Zároveň ten penzijní fond se ty peníze snaží zhodnotit, oni tam nejenom leží, ale on je snaží zhodnotit. A při uzavření smlouvy vy se musíte rozhodnout, jak má se snažit ty peníze zhodnotit. Existují tři základní strategie a vy si jednu musíte vybrat. První strategie je konzervativní. To znamená, nechci riskovat, chci udržet, co tam mám. Ten fond pak investuje do státních obligací, které jsou jakoby jisté, jsou málo rizikové, ale mají malý výnos. Tam můžeme čekat výnos 0 až 2 % ročně. Potom existuje vyvážená strategie, to je taková střední, kdy už trošku se riskuje, ale není to takové hrozné. Tam se investuje do akcií a do dluhopisů, nějaké vyvážené portfolio a můžeme očekávat, to nejsou přesná čísla, jenom zhruba ilustračně, od minus 2 do plus 6% ročního zisku. Pozor na to, už jsme v mínusu, může se stát, že akcie půjdou celosvětově dolů a když tam máte 100 000 na začátku roku, na konci máte 98 000. 2% jsou pryč, ale můžete mít 6 000. Takže a pro ty, co se nebojí, a nebo jsou mladí a ty to můžou risknout, existuje strategie, která se jmenuje dynamická a tam už se investuje do akcií, do nemovitostí a můžeme očekávat zhodnocení od nějakých minus 10 do plus 25%. Opět to nejsou striktní částky, ale nějaké ilustrativní příklady. Takže může se stát, že to mám o desetinu méně, ale taky o čtvrtinu více. Takže je to možnost, jak nám stát přispěje a záleží na mě. Já samozřejmě během doby toho spoření můžu měnit tu částku, začnu na 300 Kč měsíčně, zlepší se mi situace, můžu platit 500 Kč měsíčně, 1000, pak jsem na tom špatně, můžu přerušit placení, stát taky přeruší placení a na konci mám nějakou částku. Je důležité si uvědomit, že toto není spoření na 2, na 5 let. Toto je spoření na 10, na 20, na 30 let, dlouhodobé. Abych si mohl ty peníze, to jsou moje peníze, abych si je mohl vybrat, musí být splněné dvě podmínky, musím dosáhnout věku 60 let a musím spořit alespoň 5 let, to je minimum. Pokud bych tyto podmínky nedodržel, já ty peníze můžu vybrat, ale všechna státní podpora se mi odečte. Takže budou tam zůstanou to jenom ty moje peníze. A důležité je, kdo si to může uzavřít, tady už se ty podmínky liší. Zatímco u toho státního, všichni, kdo pracují, platí. Jedno, jakou má národnost, jedno, kde je občan, jedno, nějaký vízum tady pracuje, pokud pracuje legálně, platí. Je to povinné. Tady, abyste mohli uzavřít smlouvu, není věkové omezení, můžete být libovolným občanem, ale pokud chcete zároveň, a tím pádem smlouvu můžete uzavřít teď kdykoliv. Pokud ale chcete, aby vám stát, český stát přispíval, musíte mít trvalý pobyt, to je základní podmínka, a musíte aktivně pracovat, musíte platit sociální a zdravotní, povinné sociální a zdravotní pojištění a musíte mít rodné číslo. Takže tu smlouvu můžete uzavřít už teď a spořit si, a v okamžiku, kdy získáte trvalý pobyt, můžete si zažádat o státní podporu a ona vám tam bude každý měsíc chodit. No a na konci těch 60 let, můžete klidně spořit do 65 let a v okamžiku, kdy dostanete důchodu, tak budete dostávat těch 15 000 státního důchodu a z druhé strany vám bude chodit ještě penze z toho penzijního fondu podle toho, kolik tam naspoříte. No tak to fajn. Tak moc dobrá zpráva. No, znamená to platit, pracovat a platit celý život. To je super, to tak děláš nějaké tam částky a tak našetříš hodně peněz. Ano, to si může každý jednoduše spočítat, každý měsíc zaplatím nějakou částku, do důchodu mi zbývá 30 let, můžu to spočítat, můžu si připočítat státní příspěvek a můžu odhadnout, o kolik penzijní fond zhodnotí peníze. Jestli to bude 1%, 2%, 4%, můžu s tím nějak počítat. Samozřejmě je tady nějaká inflace, která ty úspory sráží. Nicméně ten státní příspěvek zhodnotí ten můj příspěvek nad inflaci a musím taky počítat s tím, že
Je to taková skoro povinná možnost nebo velice důležitá možnost, co bych asi měl udělat, pokud se nechci být odkazaný jenom na ten státní systém, což bude úplný základ v budoucnu. Jo. Tak dobře, pane Zbyněk, děkuji vám za vašu pomoc a vysvětlení. To bylo fajn. To bylo fajn pro nás a naše diváky a odběratelů. Tak já vám přeji hezký večer a ještě děkuji. Rádo se stalo, moc rád jsem vás viděl. Mějte se hezky. Shledanou. Mějte se. Ну что, друзья, вот мы и получили ответы на все необходимые для нас вопросы. Если у кого-то остались, пишите в комментариях. Если у кого-то есть какая-то другая информация или дополнительная, пожалуйста, делитесь. Это очень важно для всех нас, кто здесь работает в Чехии. Вот все ссылки оставляю под видео в описании, где искали информацию, где находили разные данные. Поэтому можно перечитать, пересмотреть. Есть переводчики в Google, пожалуйста, используйте. Ну а нашему герою не забудьте поставить лайки, насыпайте их очень много, потому что реально это первое волнительное чешское видео, мое личное. Ну и наш герой реально молодчинка, рассказал все, что только можно было, и не поскупился на выразительные ответы, поэтому ставим лайки. Не забываем также подписываться на наш канал, делимся этим видео с вашими друзьями, с вашими коллегами на работах и так дальше. Ну, а мы уже увидимся с вами в следующих видео, в новых выпусках. Всем удачи и до новых встреч. Ваш Мороз Лайф. Пока-пока.